Víš, co já myslím? Věku? Tam Michalka! Věku je ve mně? Modelina! Hej! Míšo, ale tady to má. Tady to je nezabalený. Je, se ti líbil, ne? Jo. Myslela, že to je prostě. No smáčně jsem ti ho zkoušela, jestli ti bude, ne? Tak jsi ho zkoušela, ne? Hej, já to mám mama, jak to je. Máš tady ty nejtěžší čaje. Horší jak děti, ne? Moc se pláky, máme Ale kde máš to? Tak bude nikde mám. Ale kam si se dělá takhle? Natalo, jak ty máš takhle? Ale i to jsme se hodně stěhali. Ukáž! Čime jste jí kufřík, já ti to udělám. Stejný jak já. Bude jí kufřík. Hop! Až takovej. Já ti to dám do měč. A tam máme to spolu. Aj, krásota Vánoce. Aj, ale hezký Vánoce, ne? Nekaž to hezký Vánoce. Ale ty patrenci, ne, to musí být asi to. Ale vidí, jo? Na no to jde? Tady to máš pořád. Jo, to mi nebude. Nějaký to ticho, a doma to šlo hodně, že mám, dali jste jí dárky. Tak já, Míra, jo, já bych se jim dala. Na